Čus, špekáci, vítám vás u dnešního videa z Shake and Fidget. Máme velikonoční speciálost. Tady za mnou můžete vidět, že jsou vajca, tamhle je pomlázka a máme tady našeho rádce Beránka, takže pojďme se na to podívat. Jsme klasicky na S12, kde nemáme moc hub, takže nevím, jestli bude nějaké protáčeníčko, ale ten speciál je fakt hodně dobrý, protože je to na všechno a je to prostě, koukněte, jak je to nabitý prostě, úplně nabitý, úplně že topka. Kouneme se do Vecka, tady nic moc, ta eura. Dneska já jsem mohl mít jakoby účet půjčený na to, ale není tady ten týpek, takže uvidíme. A hodíme takhle ten prstín do Vecka a hodíme tady ten humus do SM. A tady prostě žádný epic nám nespadne, což je na perdole. A jdeme na tohle, normálně že na podzemko a tady ne. Jakoby máme celkem dost goldů, takže můžeme vylepšit, dejme tomu tady výdržáku. Dejme tomu tak na 50 mega. Jo, přesně tak a asi by jsem se vrhnul klasicky. Ajajaj, pevnost ještě. Pevnost tady zlobí, takže necháme hledat drahokamy, vrhnul by se na podzemí. A dobrá zpráva je, že mi spadl tady ten klíčos, takže jdeme tady to rozjebat. Úplně to tak. Už další nemůžeme, že jo? Bohužel. A tady padly na... Ojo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 j
úplně jako nevím. Vy můžete napsat, jestli tady to mám tisnout jakoby, ale sem to koukneme, tak je to o dost lepší, ale uvidíme. Tady to můžeme hodit semka, to nás nějak nezajímá. I když, hej, asi to tam můžu hodit. Co to bylo, průzkumník, jako, tak to tam hodíme a můžeme to hodit nějaký ten oven, třeba tady ten, co se to nezajímá. A jdeme dále na další podzemky a doufám, tu je lavohru, ale ty Easter epiky, jakože tohle není úplně špatný, ale taky by nám mohl jako ojojoj, my jsme hitli 299, budeme mít 300, věnec, tak to není lepší a tady to je lepší, ale ne o tolik. Co tam dáme, tak jakoby ten drahokamis hlavně tam dělá svoje, takže tady to zase můžeme hodit do píče. Ojojoj, 2800. Ojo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 j
B. Nevím, jak dělá tady, vole, ten, ale... Jdeme to rozjebat. Jdeme to jako vyčistit, no, dneska. Další nemůžem, že jo? Ajajaj, máme málo místa v inventu. Kouzelník na 400. OK. A pusknu... Ajajaj, ale my nemáme místo v inventu. Ajajaj, OK. Zrušíme. Dáme druhé a můžeme dát ještě jeden, ne? Nebo... Máme jedno místo a zkusíme dát tady toho hajzelága. Medvěd down! Medvěd fucking down! A máme tady fucking opevo štětec na tady toho hajzelága. Ale medvěd fucking down a nemáme fucking místo. Proč? Proč?
OK, takže tady ten nejmenší si chci nechat, takže tady tam je ten největší a máme na vlastně na... Na měsíc máme fucking okřídleně. Skoro 10 milionů HPček. Nepobírám to. No nicméně dáme arénku, tady to dáme jak nic, tyhle neškrtl čurak. Dáme, že tady pum. A jdeme na další postavu, která na S26, kde máme tu krásnou vuvuzelku, ale uvidíme, jestli něco rozpářeme, mohli bychom věž zase zandat. Tady nic. Ojojoj, tady jich máme ještě víc než na mainu, jako jebe vám. Hlavně, já vůbec nepoužívám tady ty hodiny z radných písků. Se koukneme, tak mám 245 tady. Jako jebe ho. Půjdeme se po epiku, nic tady není, tak dáme arenu, třeba tady to na pána. A vybereme tohle, dáme žehleda drahu kamis. Dáme tohle klasický. Můžeme se vrhnout na běžičku. Tady jsme taky celkem pokročili, vždycky tak o ten týden, tak ten jeden level dáme, jeden, dva. Ojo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 j
posledním díle jsme ho nedali, ne? V minulém díle jsme ho nedali, hajdeláka. Myslím, že jsme ho nedali. Mňu tůle, prdl. Jo. Jako štěstí. To úplně jako ne. Ale nejde to. A tak zkusíme dát krásnou prý. Jo. To co vám jebe? To co jako dáváme? To jako co dáváme? Tady to asi nebude lepší. Jako je, ale není tam ten... No nic. Ajajaj. Tady za to nezdáme jako nic. Jojoj, tady to je horší. Nebo jako bude lepší. A tady to teoreticky můžeme mít tady nějakej... Všechny atributy, takže to je lepší než tohle. Ale tam ten hajdelák a jak to hned s tím hávkama, nevím. Nechám tam radši ten s tím a tady to můžeme hodit zase do fucking vole toho hajdeláka. Co na to říkáš? Je to hajdelák, pane, já, Anna. Co vám je večer? No nic, do komentářů mi můžete napsat, jak slavíte vy Velikonoce. Já je slavím u kompu. A prostě, že tady sedím a nic nedělám. I když včera jsem byl venku, jo, takže což je celkem jako úspěch. Úspěchost. Ojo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 j
Ojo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 j
můžeme tam dát, že... Jaký tam dáme? Tady ten, nebo tady ten? Nebo na tu výdrž? Nevím, možná bych trošku... Dáme tady ten nejhorší, vole, protože není to úplně jako dobrý. A hlavně musíme ještě jít k tady tomu hajdelákovi a vylepšit to. Prostě jakože na pána. Takže třikrát to vylepšíme, prostě jakože klasika. A jako máme celkem boostit teďko. To se nezdá, ale koukejte, tady to vylepšíme. A máme 1 100 000 na one fucking top. Woo! OK. Tady, nicméně tady to vyhodíme, jakože čus brácho. A můžeme ještě se vrhnout tady třeba do přátelského sněhula. Jako jak to, že to tak dáváme? OK, tohle nedáme. Uuu.
inteligence. No nic, tak tady asi nic nebudeme už přehazovat, dáme normálně klasicky ospodu a přesuneme se na S29 na našeho Adolfíčka, kde nám padl blbej ten hovnous. A jak můžeme ho někam nasadit, třeba sem, jako to je jedno. Já to nějak neřeším. Tady to vyhodíme a koukneme se, jestli tady není něco lepšího. Hej, tady to je lepší. To je hodně lepší, to koupíme a takhle nahradíme, protože čum to je. Tohle se hejbne jenom o 500, takže čum prácho. A nějaký epic vytáhnu. OK. Nevím, jestli ho mám plně brát. No nic, můžete mi napsat do komentářů, jestli mám brát tady ten fucking epic, protože nějak nevím, protože těch hub nemáme až tolik. Nicméně půjdeme, no tohle nedám. My jsme nějaký close, fucking bitch. Tak jestli bandy za čus bracho, tady čus bracho. A tady tohle nedáme, jakože proč tu to vůbec jdu. Tady asi čus bracho a tady zkusíme dát pekelná bytost. Je, to možná půjde. Máme to, trošku autistický moment a tady to nedáme asi. OK. I fucking take that, man. Ojojojojoj, celkem úspěšňák. Mám chuť zkusit tady to, ale nedáme ho bohužel. Ale celkem jako jedeme. Jedeme a máme velikonočku, takže pohodička. Už se těším na 66. úroveň, až budu moct tady do fucking knížečky. No nic, a jdeme na poslední postavu, na V15. A ještě mi do komentářů můžete napsat, jestli mám brát na V14, ta na S14, 144 za 5 euro. Aby bylo trošku obzvláštní to video. Nevím. Okej, uvidíme, jestli se ženem něco. To jsem měl vzít, jakože tady nic jako asi nebude. Ježišmarja, to mě projel. Takže dáme, že tady, kde je nejslabší ten opál, tady, tak dáme ho, že takhle, a dej mi na nějaké potemky, tyhle obratky, že jo. Ale máme ho a dáme taky pekelnou bytost, dáme tady pekelnou bytost, je to síla. To je silák, jo, to je silák, jo. Já! Čus! OK. Ojojojojojojo, no. Tak to jako celkem bodlo. Takhle bodlo dozad jako karambit úplně, že... OK. Tady toho nedáme asi. Oh man! Jo, tohle to nedáme, ale tady to obyskujeme. A tady bychom mohli totálně, nemáte žádný výsledek v komentáři. Jakože proč nebrat? Proč fucking nebrášku? Proč ne? Proč ne, mami? Já chci mít výsledek v inventáře. Jo. No, tady to nemáme obluďáka. Obluďáka z líbaní čosa. Jajaj, boží. OK.
I take that. I fucking take that. Máme dvě úrovně tady, myslím. Bo jednu, bo dvě. To zapekli ta otázečka. No nicméně jdeme tady vykropit někoho tady. No, zbroj do arény. Dáme normálně útok. A nezapomeňme, na konec dílu budeme roztočit fucking kolečko. Tak, jedno, druhý, třetí, čtvrtý. Zkušenosti, náhodný předmět. Okay. To je tak vhodný do Vécka. Brácho. Sorry. Já jsem tam nemyslel dříví a dříví. Tímto by jsem se s váma rozloučil tady u toho velikonoční speciálu. Samozřejmě Beránek vás taky zdraví. Ahoj, já jsem Beránek, jo. Doufám, že jste si užili tady to video, můžete odebírat, komentovat, lajkovat a však už to všechno znáte. A i sdílet, ale to nepředpokládám. No nic, díky moc za zhlínutí tady toho velikonočního speciálu a budu se s váma těšit u dalšího videa, který by měl být do týdne a bude to buď Overwatch v CSku, který budu natáčet zítra, nebo Jirka Král Burger Challenge, už ten záběr máme, ale nějak mi zlobí Sony Vegas, takže asi tak a uvidíme se a čau! Ahoj!